Vou fazer de pastel aqui. Purovano. Se puder usar maior. Aqui, ó. Darinani. Darinani. Jak to, že se ty dveře sami zavřely? To není možný. To. Sakra, co bylo? Jo. Já nevím, u mě se strašně nějaký duch. Musíme jít pryč. Pojďme, jo. Já už jdu. Hele, Krakouš, já už půjdu radši spát. Tak já půjdu domů. A jo, tak čau. Už je zase ráno. A budu dneska dělat. Hej, kde je ta kytara? Tam s tím byla, tady se něco děje. Rychle musím pryč. Aha, skoč. Měl bych jít na zpátek. To jde otevřít. Ach jo, nemá cenu.